co získala Saska. Přijdou si dvě dámy pro ocenění. Hana Suchá, potom manažerka a Kateřina Lukášová, personální ředitelka Sasky. Tohle ocenění si strašně moc vážíme, protože nám ho dali sami studenti a studentky středních a vysokých škol, kteří nás zvolili jako jedno z nejatraktivnějších zaměstnavatelů, u kterého by chtěli po škole pracovat. A pro mě osobně tohle ocenění je jasným důkazem toho, jak jsme dupli do employer brandingu. A já bych chtěla teďka poděkovat moc Hance z mého týmu, která všechno tohleto zastřešuje a tohle ocenění je jenom její práce. Víme totiž, že první roky po škole jsou ty nejdůležitější a my rádi budeme tou první volbou.